To, co chci říct, je, že jestli si nepřerozmyslíme celou situaci, nepřehodnotíme, tak jsme v háji. Zatím pořád záplatujeme starý kabát, ale on už záplatovat nejde. A tohle, když si připustíme, bude fajn. Takže jedna ze zvažovaných... Já se musím soustředit na artikulaci. Jako málo kdy jako jsem na té kameře, jo. Tak všechno jede? Krásný. Tak, jsme synchronizovaní. V poslední době jsem byl, dá se říct, donucen okolnostmi věnovat se i hospodaření s vodou ve městě. Jak se snažím najít zdroje fosforu, při tom průzkumu se nám podařilo zjistit, že velmi důležitým zdrojem jsou takzvané odlehčované vody. To jsou vody, které nejprve nevinně se srážkami spadnou na trávníky, ale také na zpevněné povrchy, to znamená střechy, parkoviště, chodníky, silnice. Odtud jsou rychle ty srážkové vody odvedeny do kanalizace, do jednotné kanalizace v naprosté většině případů. Jednotná znamená, že tam už tečou nějaké splašky, čili velmi nevábné odpadní vody. Ty se smísí s tou dešťovou, přeplní kanalizaci a aby se ta směs toho znečištění nevyvalila na chodník nebo nevyplavila čistírnu odpadních vod, tak se dělá takzvané odlehčení, čili je to jakási zkratka těch nečištěných odpadních vod se vším ošklivým, co si dovedeme představit, přímo do potoka, do řeky nebo rybníka. To znečištění je obrovské. Uniká pozornosti, protože kdo by chodil venku, když prší, a kdo by si dělal procházku za deště k výústi nějakého kanálu. Tohle je standardní odtok. Tady teče třeba teď, nevím, 50 litrů za vteřinu. Je vidět, že to je slušně vyčištěná voda. Normálně, když prší, tak tady by měl tec až 250 litrů, či zhruba 5krát víc, než je teď, ale pořád to bude slušně vyčištěná voda. A všechny tyhle ošklivé věci už sem přitekly z hora. A to všechno pak samozřejmě teče do Úhlavy a s Úhlavou k plzeňské vodárně, což mně přijde v době, kdy se nad vodárnou nesmí koupat, tak tam pouštět prostě kubíky a kubíky odpadu mně přijde docela nehorázná věc a pojďme se tomu věnovat. Lidí, co prostě igelitová taška. Hele, to se nám povedlo. No. Tak to je prostě tady běžný zjev. Tohle je ve Stříbře a ta relativně čistá řeka je Mže. Čistírna funguje bezvadně, naprosto, na jedničku, ale spolupráce s městskou plochou prostě znamená, že do řeky dostáváme neuvěřitelné dardy znečištění. Tam jsme měřili asi 2 kilometry pod městem. To je fosfor, z kterého nám rostou synice, kde? Na Hracholuskách, aha. Takže celkem voda propojuje docela dobře. Tu vodu potřebuji zadržet, aby nepřepadala se vším znečištěním do řeky, potoka, rybníka. Ten druhý benefit je, že voda, kterou zachytím, může sloužit jako podpora vegetace. Když nebudu mít vodu, budu mít bídnou vegetaci, která nebude odpařovat, nebude klimatizovat. Mně právě jako někdy přijde, že prostě žijeme v trošku pokrytecky nastaveném systému, protože vyvést močovku na pole nemůžete, ale vlastně vypláchnout kanál můžete, jo, do řeky. To je veliký problém, jenom abych vysvětlil občanům. My si hodně tady hrajeme na to, že máme čističky odpadních vod, oni nějak tu vodu čistí, ale v okamžiku, kdy tady máme velké srážky, té vody spadne moc,
tak ty čističky odpadních vod nejsou kapacitně uspůsobeny na to, aby zvládaly ten příval vody a v tom okamžiku se všechno volně pouští do řek. No. U těch oprav čističek odpadních vod to už jsme v řádech 100 milionů korun na to, aby jsme nějaké takovéhle projekty udělali. Je dobré, že o tom mluvíte, že lidé si musí uvědomit, ano, my tu máme velmi přísné normy na čističky odpadních vod, které nám ale najednou přestanou fungovat v době, kdy je těch strážek hodně. Ta situace je dost málo přehledná. Čištění odpadních vod je ukrutně složitá otázka, kde právě lobby těch společností, které se zabývají čištěním odpadní vody, hraje důležitou roli a vlastně doteď bránila tahle lobby tomu, abychom měli dobrou legislativu, což doteď nemáme. Tak co se týče vlastně technologií nebo analytických možností, tak se za posledních 20 let strašně pokročilo. Jsou nový analytické stroje, nový analytické přístupy, jsou víc citliví, jsou víc efektivní. To znamená, že jsme schopni změřit mnohem víc vzorků za nějaký čas, dostat se opravdu na velice nízké koncentrace. To znamená, otvírá nám to trošku oči, což samozřejmě sebou nese i problémy, protože když my něco objevíme, tak samozřejmě následně je důležitý, aby reagoval i někdo, kdo prostě rozhodne o tom, jestli to je jako do budoucna důležitý třeba i z hlediska změny legislativy, aby byl vlastně tady nějaký tlak na to, aby se třeba omezilo používání nějakých látek, třeba pesticidních látek, nebo se změnil vlastně systém hospodaření v krajině, aby se třeba zlepšily technologie čištění. Moderní pesticidy jsou dělané tak, aby měli co nejvyšší biologický účinek, to znamená, aby zabránili růstu nebo zabili nějakého toho škůdce, ale zároveň, aby nezůstávali na té rostlině a nepřecházeli zpět potom do lidí třeba s těmi plodinami. Takže jsou nestabilní, ale samozřejmě oni se dostanou do půdy a v té půdě jak jsou nestabilní, tak se přemění a to jsou ty metabolity, bakteriální nebo taky degradační nebo transformační produkty. No a ty jsou většinou bohužel podstatně stabilnější a často jsou i mobilnější než ta původní látka, to znamená rychleji se hýbou a lépe se hýbou vlastně v tom půdním prostředí, takže nám můžou kontaminovat podzemní vody a přes ně se potom dostávají do řek. My jsme hodně narušili půdní edafon. V minulosti ten půdní edafon, to, co máme podzemí, kde je ten život ještě daleko činorodější než nad tou zemí, tak jsme hodně omezili tím, jak hnojíme zemědělskou krajinu a vlastně z té nasákavé půdy, kdy vlastně ta půda by měla působit jako houba, když jsou srážkové srážky, tak by ta půda se měla hodně snažit, aby nasákla tu vodu, aby nám ji tady zanechala na tom území. No a my jsme udělali co? My jsme vlastně ten edafon zrušili, ten život pod tou zemí je tím hnojením, tak jako používáme, narušen a všechna ta voda nám teče dneska po povrchu. Aby jsme tomu ještě pomohli, tak jsme ty koryta těch řek pokud možno srovnali a zhutnili, aby jsme to co nejdřív dostali z naší krajiny někam do moře. No to je úplně špatně. Že jo? Těch pesticidních látek je obrovské množství, je to jedna epizoda vlastně na potoce intenzivně zemědělsky využívaného povodí, kde to máme květnová epizoda na přelomu květen-červen a prostě protekly obrovské množství těch pesticidů. Tady ty koncentrace jsou v nanogramech, což je nepředstavitelně málo, ale ta přijatelná množství jsou někde kolem 400 nanogramů jako součet všech. Je to sice v dlouhodobém průměru, ale průměr je průměr, ale to, co působí na tu biocenózu, na ty organismy v tom potoce, tak to jsou extrémy. Že? Průměrná hodnota je fajn, ale když tam proběhnou takovýhle extrémy, tak jim to určitě nedělá dobře. A teď jde o to vlastně té veřejnosti, která nezná žádný tyhle slova, tak jim říct, že máme problém a že vlastně jediné zadání mít co nejlacinější potraviny asi není to úplně správné, že k tomu potřebujeme ještě taky mít nějakou vodu a
A nemůžeme jedno produkovat na úkor toho druhého, protože pak nám zase bude chybět to druhý. No, takže to je docela těžký úkol. K tomu dochází během nějakých srážkoodtokových událostí, čili ve vlnách. Veškerý monitoring, který děláme za dlouhý peníze, neumí chytat ty vlny. Jo, jsme 10 minut za měsíc na každém potoce. To je bezvadný. To je fakt výtečný standard. No jo, ale zbytek toho měsíce tam nikdo není a mezi tím se odehraje všecko tohle a já to vlastně ani nevím. Velmi zajímavá je otázka, jak se všechno to znečištění, anebo i sinice a jedovaté látky, které sinice produkují, projevuje na zdraví lidí. Dnes jsme jako lidská populace vystaveni obrovskému množství vlivů na zdraví člověka. Působí například dědičnost, sklony přirozené k něčemu, kouření, alkoholismus, obezita, životní způsob obecně, jestli trochu sportuje, jí mrkev nebo bůček a tak podobně. To je jeden faktor, který to velmi komplikuje. Z toho, co máme ve vodním prostředí, je to spousta nepatrných koncentrací látek, které se nám nějak propašují buď do pitné vody, nebo do potravin, které jíme a samozřejmě nemůžeme vynechat ani vzduch, který dýcháme. Jsou to stovky a tisíce různých látek. Ty látky nějak působí sami o sobě, nějak působí v kombinaci s dalšími, některé svůj vliv násobí, některé naopak ruší. Je to nesmírně obtížná disciplína. Proto spíš vycházíme z prezumpce viny. To znamená, a priori většinu látek považujeme za potenciálně škodlivé.